A já bych teda uvedl ty dva příklady. Já jsem absolutně alergický na zvýšení daně z nemovitosti. 80% lidí tady vlastní nemovitost. Vláda přišla a jejich provládní ekonomové, že se ta daň musí zvýšit 21krát, potom 10krát. Nakonec, protože se báli, tak jenom 2krát. Ale teď vám řeknu, že oni toho cíle, co chtějí, to je vyvlastnění těch domů, dosáhli úplně jiným způsobem. A teď poslouchejte jak. Evropská unie v roce 2022 schválila určitá pravidla, podle kterých se uvaluje uhlíková daň na nemovitosti. Od roku 2027 nemohou být budovy, které nemají energetický štítek E a níže, pronajaty ani prodány. Vy nebudete moc pronajmout ani prodat ten dům. Jejich vlastníci budou platit vyšší daně, ale vyšší pokuty. Kdo na to nebude mít, bude mu dům vyvlastněn státem. Takže od roku 33 ten energetický štítek už bude muset být lepší než C. To už málo který dům splní, skoro žádnej. Jo, takže tím pádem jako dosáhnou toho, že přijdou zdarma ke všem barákům. A to je z Evropské unie a toho, co souhlasila česká vláda. Další věc. To samé bude platit pro výrobní budovy. To znamená, průmysl zanikne. A teď znova říkám profesor Staněk, když mluvil o těch globalistech, jen tak mimochodem, dneska jsou protesty ve 170 městech světa proti globalismu. A poslouchejte dál. Jak to bude s dopravou? Kromě toho, co vláda schválila, zvýšení povinného ručení dálničních známek a tak dále, tak bude dálniční daň, uhlíková daň, uvalena na pohonné hmoty. Auta ztratí svoji hodnotu prakticky. Využívání osobních aut může skončit, nebo zůstane zachováno sdílení elektroaut. Kam s nima dojedete, to víte asi, jo? Osobní vlastnictví tak prakticky skončí. Nakonec pan Schwab to říkal. My ty Čechy do roku 2030 vyvlastníme. Tady nikdo nebude nic vlastnit, my je té starosti o majetek zbavíme.